Děkuju. Pojďte, to dostínu. 3, 2, 1, teď. Přesně tak, je to něco. Přesně tak. Můžu vás poprosit? Ano. Asi, asi to ale za vás nevezmu. Co nevadí, tak uvidíme. Jo, takže jsme domluveni, jo? Těch 7 přesně. 7 přesně a půjdou studovat. Jako strany. Já odsouž mi za sebou zařen dveře a vy, a my poznáme, že je konec, bude jaký potlesk po vaší řečí. Tak Jurko, dobrý den. Ne, no, hovoř klidně. Takže Jurko, tak pokolikáte, já už ani jedemane, nevím. Jedemane, to je. No, jestli tě dneska nachytám. Po 13. po 14. No, tak to teďka nevím. To nevadí, po 13. 13, 13. To je lepší číslo, ta 13. 13. 13. Pro nás to rozhodně není nic nešťastného, pro nás je to super, že jsme se všichni ve zdraví sešli a můžeme si zahrát spolu. Co je nového? Co nového? Děti nám přibývají. Děti nám přibývají, to je úplně super novinka samozřejmě. Noví členové, tady jsou nějací. Noví členové, dneska naštěstí ne. Pro nás nový člen už znamená něco nepředstavitelného, protože tato parta spolu drží 25 let. Takže kdyby přišel nový člen, tak by to znamenalo, že někdo musel vypadnout. Že to by nám chybělo. Takže my jsme moc rádi, že nám nikdo nechybí a že nemusíme nahrazovat, i když samozřejmě budeme rádi, když se nějaká novinka objeví, ale tento ročník zůstává naštěstí při starém. Na co se máme těšit? Náš, je to na plakátu napsané? No, ale... Ne, náš klasický, v dobrém slova smyslu, průlet hudebním světem, začneme barokem Vivaldi, potom se dotkneme Stamice, což je velice zajímavý český barokně klasicistní skladatel a přes Mozarta se dostaneme až k horňáckým milovanému horňáckým. Ano, sem, kde jsme. Budu aj děti zpívat? Máte? Vzhledem k tomu, že toto tvé natáčení vyjde až po koncertě, tak ti můžu říct, že budou zpívat děti. Tak je moc děkuji. A budou i hrát. To je novinka. To je novinka, že letos zazní tu písničku, si děti i sami zahrajou. Že už máme 4členou hudeckou. Takže si to sami zahrajou a je to super. A je tam aj synek. Je tam můj synek i synek Jošky Kristoňa. Je tam Matoušek Pospíchal, Honzik Kristoň, Sára Vraspírová a na člověk Petra Malíšková. Děkuju a těším se, nech vám to vyjde. No to stejně vyjde. Máš plný kostel, plný dům zas. Tak děkuju. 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 Ano, je tam to jedno, je tam taková dominanta dědina. Aby se připravili na dnešní koncert, což mě přišlo symbolické. Oni totiž dnes přijeli jistě proto, aby prozářili naše srdce a zahřáli náš život. A tak vám za náš javornický sbor evangelický přeju hluboký zážitek z dnešního vystoupení. A jedním dechem dodávám, abyste pamatovali na dobrovolnou sbírku, která pokryje především náklady našich dnešních účinkujících. A vám, páni umělci a paní a slečny umělkyně, přejeme ze srdce, aby vám to dnes dobře hrálo a dobře zpívalo. A nejen dnes, ale taky ještě hodně, hodně dlouho, abyste ještě mnohým lidem vnesli radost do života. Javornické smyčce dnes po 13.
přátelé, já vám přeji krásný podvečer v Javornickém kostele. Opět se scházíme po roce na 13. výročním koncertě a ještě na úvod bych chtěla úplně na začátek poděkovat za prvé panu faráři, že zde opět můžeme hrát a chtěla bych poděkovat nadaci Život umělce, která i letos nás podpořila. A to, co jste právě vyslechli, byl Antonio Vivaldi, koncert in G pro dvoje housle, které jeho solista byl Jiří Pospíchal, Filip Kostelecký a basso continuo. Ještě Petra Malíšková hrála basso continuo. Nyní nás čeká skladba od Je to český hudební skladatel. Jeho kořeny spadají do slovinského Mariboru a působil v německém Mannheimu. Tento člověk se jmenoval Jan Václav Stamitz a my si od něj vyslechneme Symfonia in B. Má 4 části. 3. Thank you.
Thank you.